Mezistátní vlak Eurocity číslo 111 Praha společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Katovice a Varšava Vschodňa. Pravidelný odjezd v 11 hodin 29 minut bude přistaven k nástupišti číslo 3 v severní část služebně na 8. kolej. Informace o řazení vlaku je umístěna na elektronických zobrazovacích panelech. Servisní vůz je řazen v přední části vlaku. Passengers, announcement. The International Eurocity Train 111 Praha of Czech Railways Company to Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Katovice and Varšava Vschodňa is approaching north section of platform 3, scheduled departure at 11:29 a.m. Information concerning train arrangement is displayed on electroluminescent panels. The service carriage is located in the front section of the train. Vážení cestující, mezistátní vlak Eurocity číslo 170 Hungária společnosti České dráhy ze směru Budapešt-Keleti Pályaudvar pravidelný příjezd v 16 hodin 21 minutu přijede k nástupišti číslo 2 služebně na první koleji. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof a Berlin Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd 16 hodin 29 minut. Informace o řazení vlaku je umístěna na elektronických zobrazovacích panelech. Servisní vůz je řazen v zadní části vlaku. Na odjezdu jsou vozy řazeny v opačném pořadí. Ladies and gentlemen, the International Eurocity Train 170 Hungaria of Czech Rail Company from Budapest Keleti Pályaudvar. Scheduled arrival at 4:21 p.m. is approaching platform 2. The train goes on to Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof and Berlin Hauptbahnhof. Scheduled departure at 4:29 p.m. Information concerning train arrangement is displayed on electroluminescent panels. The service carriage is located in the rear section of the train. On departure, the carriages will be coupled in reverse order. Na nástupišti číslo 3 ukončete nástup do mezistátního expresu číslo 153 Jan Perner společnosti České dráhy ve směru Žilina. Pravidelný odjezd 16 hodin 16 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on platform 3, please board the International Express 153 Jan Perner of Czech Rail Company to Žilina. Scheduled departure at 4:16 p.m. The train is ready for departure. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 171 Hungária společnosti České dráhy ze směru Berlin-Wannsee. Pravidelný příjezd v 11 hodin 26 minut, který dále pokračuje ve směru Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Štúrovo a Budapešt Keleti Pályaudvar, bude na svém příjezdu asi 20 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Train delay announcement. The International Eurocity Train 171 Hungaria of Czech Railways Company from Berlin-Wannsee scheduled arrival at 11:26 a.m. to Budapest-Keleti Pályaudvar is about 20 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Mezistátní vlak Eurocity číslo 172 Indobona ze směru Villach Hauptbahnhof, pravidelný příjezd ve 14 hodin 18 minut, přijede k nástupišti číslo 3 služebně na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Berlin Hauptbahnhof, Wittenberge, Ludwigslust,
Bíchn a Hamburg-Altona, pravidelný odjezd ve 14 hodin 29 minut. Vozy první třídy číslo 262 a 263 a restaurační vůz jsou řazeny v zadní části vlaku. Na odjezdu jsou vozy řazeny v opačném pořadí. V tomto vlaku je možná přeprava jízdních kol pouze na základě povinné rezervace. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Ústí nad Labem hlavní nádraží a Dresden Hauptbahnhof budou z provozních důvodů přepraveni autobusy. Děkujeme za pochopení. Ladies and gentlemen, the international Eurocity train 172 Vindobona from Villach Hauptbahnhof, scheduled arrival at 2:18 p.m., is approaching platform 3. The train goes on to Ústí nad Labem, hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Berlin Hauptbahnhof, Wittenberge, Ludwigslust, Bichen and Hamburg Altona, scheduled departure at 2:08:29 p.m. First class carriages numbers 262 and 263 and the dining car are coupled in the rear section of the train. On departure, the carriages will be coupled in reverse order. The transport of bicycles is permitted as accompanied baggage upon obligatory reservation. We would like to inform passengers that the train between the stations Ústí nad Labem, Hlavní nádraží, Dresden Hauptbahnhof will be covered by bus service. Thank you for understanding. Na nástupišti číslo 3 ukončete nástup do mezistátního vlaku Eurocity číslo 172 Vindobona ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Dresden Hauptbahnhof, Berlin Hauptbahnhof a Hamburg Altona. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 29 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Ústí nad Labem hlavní nádraží a Dresden Hauptbahnhof budou z provozních důvodů přepraveni autobusy. Děkujeme za pochopení. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on platform 3, please board the international Eurocity train 172 Vindobona to Hamburg Altona, scheduled departure at 2:08:29 p.m. We would like to inform passengers that the train between the stations Ústí nad Labem, Hlavní nádraží, Dresden Hauptbahnhof will be covered by bus service. Thank you for understanding. The train is ready for departure. Vážení cestující, zpoždění mezistátní vlak Eurocity číslo 173 Vindobona společnosti České dráhy cestou Hamburg-Altona pravidelný příjezd ve 13:26 přijede k nástupišti číslo 3 zřejmě následuje. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Brno Židenice, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Vídeň. Informace o rozhodném vlaku je umístěna na elektronických zobrazovacích panelech. Servisní vůz je řazen v zadní části vlaku. Na odjezdu jsou vozy řazeny v opačné pořadí. Upozorňuji cestující. Tento vlak přes stanici Brno-Hlavní nádraží nejde. Vlak je vedený ze stanice Brno-Židenice, kterými směr Brno-Dolní nádraží, kde zastaví pro jízdu cestujících a dále pojede směr Břeclav. Cestující do stanice Brno-Hlavní nádraží budou ze stanice Brno-Hlavní nádraží přepraveni náhradní autobusovou dopravou. Ladies and gentlemen, the delayed international Eurocity train 173 Vindobona of Czech Railways Company from Hamburg Altona, scheduled arrival at 1:26 p.m. is approaching platform 3. The train goes on to Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Brno Židenice, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Vín, Meidling, Wiener Neustadt, Burg an der Mosel, Leoben Hauptbahnhof, and Villach Hauptbahnhof. Scheduled departure at 1:39 p.m. Information concerning train arrangement
display on electroluminescent panels. The service carriage is located in the rear section of the train. On departure, the carriages will be coupled in reverse order. Dear passengers, due to construction work, our train will be deferred outside their home from Nandaji, and it will stop extraordinarily at Burdwan from Nandaji and Burdwanjinita. Passengers traveling to Burdwan from Nandaji can change at Burdwan from Nandaji to a bus providing subsidiary transport. Vážení cestující, spoždění mezistátní vlak Eurocity číslo 173 doprovodná společnosti České dráhy ve směru Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Brno Židenice, Brno Dolní nádraží, Přesad, Vín Majdling, Vín Neustadt, Bruch an der Ruhr, Leoben Hauptbahnhof a Villach Hauptbahnhof od 23. nástupiště. Pravidelný odjezd do 13:39. Informace o rozhodnutí vlaku je umístěna na elektronických zobrazovacích panelech. Servisní vůz je řazen v přední části vlaku. Upozornění pro cestující. Tento vlak přes stanici Brno hlavní nádraží na Jihlavě. Vlak je zavedený ze stanice Brno Židenice odchodem směr Brno Dolní nádraží, kde zastaví pro vystup cestujících a dále pojede směr Břeclav. Cestující do stanice Brno hlavní nádraží bude přes stanice Brno Dolní nádraží přepraven náhradní autobusovou dopravou. Poslední výzva pro cestující spožděným mezistátním vlakem Eurocity číslo 174 Jan Jesenius směr Hamburg-Altona. Na nástupišti číslo 3 ukončete nástup do spožděného mezistátního vlaku Eurocity číslo 174 Jan Jesenius ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Dresden Hauptbahnhof, Berlin Hauptbahnhof a Hamburg Altona, pravidelný odjezd ve 12:31. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on platform 3, please board the delayed international Eurocity train 174 Jan Jesenius to Hamburg Altona. Scheduled departure at 12:31 p.m. The train is ready for departure. Stanice Praha, hlavní nádraží. Mezistátní vlak Eurocity číslo 175 Jan Jesenius ze směru Hamburg-Altona, Berlin Hauptbahnhof, Dresden Hauptbahnhof a Děčín hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 15:27 přijel k nástupišti číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové zámky, Štúrovo, Vác a Budapest Keleti Pályaudvar. Pravidelný odjezd v 15:39. Station Praha hlavní nádraží. The Eurocity train 175 Jan Jesenius from Hamburg Altona, Berlin Hauptbahnhof, Dresden Hauptbahnhof and Děčín hlavní nádraží. Scheduled arrival at 3:27 p.m. Arrived platform 3. The train goes on to Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kuty, Bratislava hlavná stanice, Nové zámky, Štúrovo, Vác and Budapest Keleti Pályaudvar. Scheduled departure at 3:39 p.m. Vážení cestující, spožděný mezistátní vlak Eurocity číslo 175 Jan Jesenius ze směru Hamburg-Altona, pravidelný příjezd v 15:28, přijede k nástupišti číslo 3 služebně na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové zámky, Štúrovo, Vác a Budapešť Keleti Pályaudvar. Pravidelný odjezd v 15:39.
vozy první třídy číslo 262 a 263 a restaurační vůz jsou řazeny v zadní části vlaku. Na odjezdu jsou vozy řazeny v opačném pořadí. V tomto vlaku je možná přeprava jízdních kol pouze na základě povinné rezervace. Werte Fahrgäste, zum dritten Bahnsteig kommt der verspätete internationale Eurocity-Zug Nummer 175 Jan Jesenius aus Hamburg-Altona an. Planmäßige Ankunft um 15.28 Uhr. Der Zug fährt weiter nach Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kúty, Bratislava hlavná stanica, Nové zámky, Štúrovo, Vác, Budapešť, Keleti, Pajadvár, planmäßige Abfahrt um 15.39 Uhr. Die Wagen erster Klasse Nummer 262 und 263 und der Speisewagen sind im hinteren Zugteil eingeordnet. In der Abfahrt sind die Wagen in umgekehrter Reihenfolge eingeordnet. In diesem Zug ist die Beförderung von Fahrrädern nur aufgrund einer Pflichtreservation möglich. Ladies and Gentlemen, the delayed international Eurocity train 175 Jan Jesenius from Hamburg-Altona, scheduled arrival at 3:28 p.m., is approaching platform 3. The train goes on to Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kuty, Bratislava hlavná stanica, Nové zámky, Štúrovo, Vác, and Budapest Keleti Pályaudvar. Scheduled departure at 3:39 p.m. First class carriages numbers 262 and 263 and the dining car are coupled in the rear section of the train. On departure, the carriages will be coupled in reverse order. The transport of bicycles is permitted as accompanied baggage upon obligatory reservation. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 177 Slovenská Strela společnosti České dráhy ze směru Berlin-Gesundbrunnen pravidelný příjezd 17 hodin 26 minut, který dále pokračuje ve směru Bratislava hlavná stanica, pravidelný odjezd 17 hodin 39 minut, bude na svém odjezdu asi 40 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčina zpoždění vlaku vznikla mimo území České republiky. Cestujícím se omlouváme. Train delay announcement. The international Eurocity train 177 Slovenská Strela of Czech Railways Company to Bratislava hlavná stanica. Scheduled departure at 5:39 p.m. is about 40 minutes late on departure. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Mezistátní vlak Eurocity číslo 178 Alois Negreli ve směru Praha-Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Berlin Gesundbrunnen až Češin Glovny odjede ze čtvrtého nástupiště. Pravidelný odjezd 6 hodin 31 minutu. Ladies and gentlemen, on platform 4, please board the international Eurocity train 178 Alois Negreli to Praha Holešovice. Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Berlin Gesundbrunnen and Szczecin Główny. Scheduled departure at 6:31 a.m. Mezistátní vlak Eurocity číslo 179 Alois Negreli společnosti České dráhy ze směru Rostock Hauptbahnhof pravidelný příjezd ve 21 hodinu 27 minut přijede k nástupišti číslo 4 služebně na 14. kolej. Vlak zde jízdu končí. Ladies and gentlemen, the international Eurocity train 179 Alois Negreli of the company České dráhy from Rostock Hauptbahnhof scheduled arrival at 9:27 p.m. is approaching platform 4. This train terminates here. Vážení cestující,
Spožděný mezistátní vlak Eurocity číslo 179 Alois Negrelli ze směru Štěšín Glovny, Berlin Hauptbahnhof a Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 21 hodinu 28 minut přijede k nástupišti číslo 5 služebně na 24. kolej. Vlak zde jízdu končí. Ladies and gentlemen, the delayed Eurocity train 179 Alois Negrelli from Berlin Hauptbahnhof and Ústí nad Labem hlavní nádraží. Scheduled arrival at 9:28 p.m. is approaching platform 5. This train terminates here. Vážení cestující, mezistátní vlak Eurocity číslo 223 Dětvan společnosti České dráhy ve směru Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Valašské Meziříčí, Vsetín, Horní Lideč, Puchov, Považská Bystrica, Žilina, Martin, Banská Bystrica a Zvolen osobná stanice. Pravidelný odjezd v 11 hodin 11 minut bude přistaven k nástupišti číslo 4 v severní část služebně na 14. kolej. Upozorňujeme cestující, že tento vlak z důvodu výluky končí jízdu ve stanici Žilina. Cestující směr Martin, Banská Bystrica a Zvolen osobná stanice použijí ze stanice Žilina rychlík číslo 609 do stanice Vrútky, kde přestoupí do expresu číslo 223 Dětvan. Děkujeme za pochopení. Passengers, announcement. The international Eurocity train 223 Dětvan of the company České dráhy to Kolín, Pardubice, hlavní nádraží, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc, hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Valašské Meziříčí, Vsetín, Horní Lideč, Půchov, Považská Bystrica, Žilina, Martin, Banská Bystrica and Zvolen osobná stanica is approaching north section of platform 4, scheduled departure at 11:11 a.m. Mezistátní vlak Eurocity číslo 270 Avala ze směru Beograd, Nový Beograd, Stara Pazova, Indija, Novi Sad, Vrbas, Backa Topola, Subotica, Kelebia, Kiskunhalas, Šoltvakert, Kiskoroš, Fulpsalaš, Szabadszalaš, Kunszentmiklós, Budapest-Ferencváros, Budapest-Keleti-Pályaudvar, Vác, Szop, Štúrovo, Nové zámky, Bratislava hlavná stanica, Kúty, Břeclav, Brno hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Kolín. Pravidelný příjezd ve 22 hodiny 18 minut přijede k nástupišti číslo 3 služebně na druhou kolej. Vlak zde jízdu končí. Werte Fahrgäste, zum dritten Bahnsteig kommt der internationale Eurocity Zug Nummer 270 Avala aus Beograd, Nova Pazova, Subotica, Kelebia, Budapest, Ferencváros, Budapest, Keleti, Pályaudvar, Vác, Szop, Štúrovo, Nové zámky, Bratislava, hlavná stanica, Kúty, Břeclav, Brno, hlavní nádraží, Pardubice, hlavní nádraží und Kolín an. Planmäßige Ankunft um 22:18 Minuten. Der Zug endet hier seine Fahrt. Ladies and gentlemen, the international Eurocity train 270 Avala from Beograd, Nový Beograd, Stara Pazova, India, Nový Sad, Vrbas, Backa Topola, Subotica, Kelebia, Kiskunhalas, Szoldvakert, Kiskoros, Fülöp-Szalas, Szabadszalas, Kunszentmiklós TASZ, Budapest-Ferencváros, Budapest-Keleti-Pályaudvar, Vác, Szop, Štúrovo, Nové zámky, Bratislava, hlavná stanica, Kúty, Břeclav, Brno, hlavní nádraží, Pardubice, hlavní nádraží, and Kolín. Scheduled arrival at 10:18 p.m. is approaching platform 3. This train terminates here. Stanice Praha, hlavní nádraží.
Mezistátní vlak Eurocity číslo 270 Avala ze směru Beograd, Nový Beograd, Stara Pazova, Indija, Novi Sad, Vrbas, Backa Topola, Subotica, Kelebia, Kiskunhalas, Šoltvakert, Kiskoroš, Fulpsalaš, Szabadszalaš, Kunszentmiklós, Budapest-Ferencváros, Budapest-Keleti-Pályaudvar, Vác, Szop, Štúrovo, Nové Zámky, Bratislava hlavná stanica, Kúty, Břeclav, Brno hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Kolín. Pravidelný příjezd ve 22 hodiny 18 minut přijel k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Štacion Praha, hlavní nádraží. Zum dritten Bahnsteig ist der internationale Eurocity Zug Nummer 270 Avala aus Beograd, Nova Pazova, Subotica, Kelebia, Budapest Ferencváros, Budapest Keleti Pályaudvar, Vác, Szop, Štúrovo, Nové Zámky, Bratislava hlavná stanica, Kúty, Břeclav, Brno hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží und Kolín angekommen. Planmäßige Ankunft um 22 Uhr 18 Minuten. Der Zug endet hier seine Fahrt. Steigen Sie bitte aus. Station Praha, hlavní nádraží. The international Eurocity train 270 Avala from Beograd, Nový Beograd, Stara Pazova, India, Nový Sad, Vrbas, Backa Topola, Subotica, Kelebia, Kiskunhalas, Szoldvakert, Kiskoros, Fulpsalas, Szabadszalas, Kunszentmiklós TASZ, Budapest Ferencváros, Budapest Keleti Pályaudvar, Vác, Szop, Štúrovo, Nové Zámky, Bratislava hlavná stanica, Kúty, Břeclav, Brno hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží and Kolín. Scheduled arrival at 10:18 p.m. arrived platform 3. This train terminates here. Please get off board. Pozor, hlásím změnu nástupiště. Mezistátní vlak Eurocity číslo 272 Jaroslav Hašek ze směru Budapešť Keleti Pályaudvar přijede k nástupišti číslo 3 služebně na 8. kolej. Attention please. Platform change announcement. The international Eurocity train 272 Jaroslav Hašek Budapešť Keleti Pályaudvar will arrive on platform 3. Mezistátní vlak Eurocity číslo 272 Jaroslav Hašek ze směru Budapešť Keleti Pályaudvar. Pravidelný příjezd v 18 hodin 19 minut přijede k nástupišti číslo 3 služebně na 8. kolej. Vlak zde jízdu končí. Ladies and gentlemen, the international Eurocity train 272 Jaroslav Hašek from Budapest Keleti Pályaudvar. Scheduled arrival at 6:19 p.m. is approaching platform 3. This train terminates here. Vážení cestující, zpožděný mezistátní vlak Eurocity číslo 344 Avala ze směru Beograd, Budapest Keleti Pályaudvar a Brno hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 22 hodiny 19 minut přijede k nástupišti číslo 4 služebně na 20. kolej. Vlak zde jízdu končí. Ladies and gentlemen, the delayed Eurocity train 344 Avala from Beograd, Budapešť Keleti Pályaudvar and Brno hlavní nádraží. Scheduled arrival at 10:19 p.m. is approaching platform 4. This train terminates here. Prosím pozor, věnujte pozornost tomuto hlášení. Upozorňujeme cestující, že mezistátní vlak Eurocity číslo 344 Avala ze směru Beograd pravidelný příjezd ve 22 hodiny 19 minut z provozních důvodů nejede. Děkujeme za pochopení. Passengers, notice. The international Eurocity train 344 Avala from Beograd is cancelled due to operational problems. Mezistátní vlak Euronight číslo 405 Vltava společnosti České dráhy ve směru Katovice, Terespol, Brest Centrální, Baranovič Centrálnie, Minsk Pasažírsky, Orša Centrálnaja, Smolensk,
Vjasma a Moskva-Běloruskaja odjede z pátého nástupiště. Pravidelný odjezd 16 hodin 47 minut. Upozorňujeme cestující, že v tomto vlaku je zavedena globální cena za přepravu. Vnitrostátní přeprava v tomto vlaku je vyloučena. Werte Fahrgäste, auf dem fünften Bahnsteig steigen Sie in den internationalen Euronight-Zug Nummer 405 Vltava der Gesellschaft České dráhy nach Katowice, Terespol, Brest Centrální, Baranovici Centrálnie, Minsk Pasažírský, Orša Centrálnaja, Smolensk, Vjasma und Moskva Běloruskaja ein. Planmäßige Abfahrt um 16.47 Minuten. Beachten Sie bitte, dass in diesem Zug das Globaltarif für die Beförderung gilt. Die innerstaatliche Beförderung ist verboten. Ladies and gentlemen, on platform 5, please board the international Euronight train 405 Vltava of the company České dráhy to Katowice. Terespol, Brest Centrální, Baranovici. Minsk Pasažírský, Orša Centrálnaja, Smolensk, Vjasma and Moskva Běloruskaja. Scheduled departure at 4:47 p.m. We would like to advise passengers that in this train, the global fare is applied. Inland transport is excluded. Mezistátní vlak Euronight číslo 425 Slovakia ve směru Žilina, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Kysak a Košice odjede ze 7. nástupiště. Pravidelný odjezd ve 22 hodiny 4 minuty. Vozy jsou řazeny v tomto pořadí. Vozy druhé třídy číslo 368 až 370, lehátkový vůz číslo 373 a lůžkové vozy číslo 374 až 377. Lůžkový vůz číslo 378 do stanice Poprad Tatry je řazen na konci vlaku. Ve vlaku je vyloučena vnitrostátní přeprava. Ladies and gentlemen, on platform 7, please board the Euronight train 425 Slovakia to Žilina, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Kysak and Košice. Scheduled departure at 10:04 p.m. Carriages are coupled in this order. Second class carriages numbers 3682370, couchette car number 373, and sleeping cars numbers 374-377. Sleeping car number 378 to Poprad Tatry is coupled at the back of the train. Inland transport is excluded. Na nástupišti číslo 6 ukončete nástup do zpožděného mezistátního vlaku Euronight číslo 425 Slovakia ve směru Žilina, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Poprad Tatry a Košice. Pravidelný odjezd ve 22 hodiny 0 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on platform 6, please board the delayed Euronight train 425 Slovakia to Košice. Scheduled departure at 10:00 p.m. The train is ready for departure. Stanice Praha, hlavní nádraží. Mezistátní vlak Euronight číslo 444 Slovakia ze směru Košice, Žilina, Ostrava hlavní nádraží a Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 6 hodin 53 minuty přijel k nástupišti číslo 6. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Dovolujeme si vás upozornit na odjezd autobusové linky Airport Express směr Praha letiště. Nejbližší spoj ve směru Praha letiště má pravidelný odjezd 7 hodin 5 minut. Stanoviště autobusů je v ulici Wilsonova směr Florence před Fantovou budovou. Ladies and gentlemen, we would like to inform the passengers to departure of the bus line to Prague Airport. The bus, the Airport Express in direction Prague Airport, has departure at 7:05 a.m. The bus stop is on Wilsonova Street in the direction of Florence, in front of the building Fantova. Prosím pozor, věnujte pozornost tomuto hlášení.
Upozorňujeme cestující, že mezistátní vlak Euronight číslo 445 Slovakia ve směru Košice pravidelný odjezd ve 22 hodiny 9 minut z provozních důvodů nejede. Děkujeme za pochopení. Passengers, notice. The international Euronight train 445 Slovakia to Košice is cancelled due to operational problems. Mezistátní vlak Euronight číslo 456 Phoenix společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Dresden Hauptbahnhof, Berlin Ostbahnhof, Berlin Hauptbahnhof, Dortmund, Köln, Düsseldorf, Utrecht Central Station a Amsterdam Central Station odjede ze 7. nástupiště. Pravidelný odjezd v 18 hodin 29 minut. Vozy druhé třídy číslo 260 a 269 do stanice Berlin Ostbahnhof jsou řazeny za lokomotivou. Lehátkový vůz číslo 162 a lůžkový vůz číslo 161 do stanice Kopenhavenhof Bengo jsou řazeny v přední části vlaku. Vůz druhé třídy číslo 174 do stanice Amsterdam Central Station je řazen v přední části vlaku. Lehátkový vůz číslo 170 a lůžkový vůz číslo 171 do stanice Amsterdam Central Station jsou řazeny uprostřed vlaku. Vůz druhé třídy číslo 263, lehátkové vozy číslo 265 a 266 a lůžkový vůz číslo 267 do stanice Zürich Hauptbahnhof jsou řazeny v zadní části vlaku. Vozy druhé třídy číslo 252 a 251 do stanice Erfurt Hauptbahnhof jsou řazeny na konci vlaku. Upozorňujeme cestující, že v tomto vlaku je umožněna přeprava cestujících bez povinné rezervace místa k sezení ve vozech druhé třídy číslo 260, 259, 252 a 251. Ladies and gentlemen, on platform 7, please board the international Euronight train 456 Phoenix of the company České dráhy to Ústí nad Labem, hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Dresden Hauptbahnhof, Berlin Ostbahnhof, Berlin Hauptbahnhof, Dortmund Köln Hauptbahnhof, Düsseldorf Utrecht Central Station, and Amsterdam Central Station. Scheduled departure at 6:29 p.m. Second class carriages numbers 260 and 269 to Berlin Ostbahnhof are coupled behind the locomotive. Couchette car number 162 and sleeping car number 161 to Kopenhagen Hovedbengo are coupled in the front section of the train. Second class carriage number 174 to Amsterdam Central Station is coupled in the front section of the train. Couchette car number 172 and sleeping car number 171 to Amsterdam Central Station are coupled in the middle section of the train. Second class carriage number 263, couchette cars numbers 265 and 266, and sleeping car number 267 to Zürich Hauptbahnhof are coupled in the rear section of the train. Second class carriages numbers 252 and 251 to Erfurt Hauptbahnhof are coupled at the back of the train. Attention please, transport on this train without obligatory seat reservation is permitted only in second class carriages numbers 260, 259, 252 and 251. Mezistátní vlak Euronight číslo 456 Phoenix ve směru Praha-Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Schönefeld Flughafen a Berlin Ostbahnhof odjede ze 7. nástupiště. Pravidelný odjezd v 18 hodin 31 minutu.
lůžkový vůz číslo 171, lehátkové vozy číslo 172 a 173 a vůz druhé třídy číslo 174 do stanice Amsterdam Central Station jsou řazeny v přední části vlaku. Lůžkový vůz číslo 267, lehátkové vozy číslo 265 a 266 a vůz druhé třídy číslo 263 do stanice Zürich jsou řazeny v zadní části vlaku. Vozy druhé třídy číslo 252 a 253 do stanice Erfurt Hauptbahnhof jsou řazeny na konci vlaku. Přeprava bez rezervace místa k sezení v úseku Praha hlavní nádraží Berlín Ostbahnhof je povolena ve vozech číslo 259 a 260 v přední části vlaku. Přeprava bez rezervace místa k sezení v úseku Praha hlavní nádraží Dresden Hauptbahnhof je povolena ve vozech číslo 252 a 253 na konci vlaku. V tomto vlaku je možná přeprava jízdních kol pouze na základě povinné rezervace. Werte Fahrgäste, auf dem gesiebten Bahnsteig steigen Sie in den internationalen Euronight-Zug Nummer 456 Phoenix nach Praha-Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden-Neustadt, Berlin-Schönefeld Flughafen und Berlin-Ostbahnhof ein. Planmäßige Abfahrt um 18.31 Minuten. Der Schlafwagen Nummer 171, die Liegewagen Nummer 172 und 173 und der Wagen zweiter Klasse Nummer 174 in die Station Amsterdam Central Station sind im vorderen Zugteil eingeordnet. Der Schlafwagen Nummer 267, die Liegewagen Nummer 265 und 266 und der Wagen zweiter Klasse Nummer 263 in die Station Zürich Hauptbahnhof sind im hinteren Zugteil eingeordnet. Die Wagen zweiter Klasse Nummer 252 und 253 in die Station Erfurt Hauptbahnhof sind am Zugende eingeordnet. In diesem Zug ist die Beförderung von Fahrrädern nur aufgrund einer Pflichtreservation möglich. Ladies and Gentlemen, on Platform 7, please board the International Euronight Train 456 Phoenix to Praha Holešovice. Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Schönefeld Flughafen and Berlin Ostbahnhof. Scheduled departure at 6:31 p.m. Sleeping car number 171. Couchette cars numbers 172 and 173. And second class carriage number 174 to Amsterdam Central are coupled in the front section of the train. Sleeping car number 267, couchette cars numbers 265 and 266, and second class carriage number 263 to Zürich Hauptbahnhof are coupled in the rear section of the train. Second class carriages numbers 252 and 253 to Erfurt Hauptbahnhof are coupled at the back of the train. The transport of bicycles is permitted as accompanied baggage upon obligatory reservation. Stanice Praha, hlavní nádraží. Spožděný mezistátní vlak Euronight číslo 457 Phoenix ze směru Amsterdam Central Station, Berlin Hauptbahnhof, Děčín hlavní nádraží a Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 9 hodin 56 minut přijel k nástupišti číslo 7. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Station Praha hlavní nádraží. Zum Sieben Bahnsteig ist Nummer 457 Phoenix aus Amsterdam Central Station, Berlin Hauptbahnhof, Děčín hlavní nádraží und Ústí nad Labem hlavní nádraží angekommen. Planmäßige Ankunft um 9.56 Uhr. Der Zug endet hier seine Fahrt. Steigen Sie bitte aus. Station Praha hlavní nádraží. The delayed Euronight train 457 Phoenix from Amsterdam Central, Berlin Hauptbahnhof, Děčín hlavní nádraží. Ústí nad Labem hlavní nádraží. Scheduled arrival at 9:56 a.m. Arrived platform 7. This train terminates here. Please get off board. Stanice Praha, hlavní nádraží.
Mezistátní vlak Euronight číslo 459 Canopus ze směru Zürich, Basel SBB, Dresden Hauptbahnhof a Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 10 hodin 30 minut přijel k nástupišti číslo 5. Vlak zde jízdu končí. Prosíme vystupujte. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 ukončete nástup do mezistátního vlaku Euronight číslo 477 Metropol ve směru Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanice, Štúrovo a Budapest Kelé Tipája Udvár. Pravidelný odjezd v 0 hodin 4 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on platform 2, please board the delayed Euronight train 477 Metropol to Budapest Keleti Pályaudvar. Scheduled departure at 12:04 a.m. The train is ready for departure. Mezistátní vlak Euronight číslo 477 Metropol ze směru Berlin Hauptbahnhof, Berlin Südkreuz, Dresden Hauptbahnhof, Děčín hlavní nádraží, Ústí nad Labem hlavní nádraží a Praha Holešovice, pravidelný příjezd ve 23 hodiny 28 minut, přijede k nástupišti číslo 5, služebně na 22. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo, Vác a Budapešt Kelé Tipája Udvár. Pravidelný odjezd v 0 hodin 4 minuty. Lůžkový vůz číslo 262 a lehátkový vůz číslo 261 jsou řazeny v přední části vlaku. Vůz druhé třídy číslo 264, lehátkový vůz číslo 265 a lůžkový vůz číslo 266 do stanice Wien Westbahnhof jsou řazeny v zadní části vlaku. Vozy druhé třídy číslo 257 a 256 do stanice Brno hlavní nádraží budou zařazeny do přední části vlaku. Lůžkový vůz číslo 379 do stanice Banská Bystrica bude zařazen na konec vlaku. Werte Fahrgäste, zum fünften Bahnsteig kommt der internationale Euronight-Zug Nummer 477 Metropol aus Berlin Hauptbahnhof, Berlin Südkreuz, Dresden Hauptbahnhof, Děčín hlavní nádraží, Ústí nad Labem hlavní nádraží und Praha Holešovice an. Planmäßige Ankunft 23:28 Minuten. Der Zug fährt weiter nach Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kúty, Bratislava hlavná stanica, Nové Zámky, Štúrovo, Vác, Budapest Keleti Pályaudvar. Planmäßige Abfahrt 0:04 Minuten. Der Schlafwagen Nummer 262 und der Liegewagen Nummer 261 sind im vorderen Zugteil eingeordnet. Der Wagen zweiter Klasse Nummer 264, der Liegewagen Nummer 265 und der Schlafwagen Nummer 266 in die Station Wien Westbahnhof sind im hinteren Zugteil eingeordnet. Die Wagen zweiter Klasse Nummer 257 und 256 in die Station Brno hlavní nádraží werden im vorderen Zugteil eingereiht. Der Schlafwagen Nummer 379 in die Station Banská Bystrica wird am Ende des Zuges eingereiht. Ladies and gentlemen, the international Euronight train 477 Metropol from Berlin Hauptbahnhof, Berlin Südkreuz, Dresden Hauptbahnhof, Děčín hlavní nádraží, Ústí nad Labem hlavní nádraží and Praha Holešovice. Scheduled arrival at 11:28 p.m. is approaching platform 5. The train goes on to Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kuty, Bratislava hlavná stanice, Nové Zámky, Štúrovo, Vác and Budapest Keleti Pályaudvar. Scheduled departure at 12:04 a.m. Sleeping car number 262 and couchette car number 261 are coupled in the front section of the train. Second class carriage number 264, couchette car number 265 and sleeping car number 266 to Wien Westbahnhof are coupled in the rear section of the train.
second-class carriages numbers 257 and 256 to Brno hlavní nádraží will be connected to the front section of the train. Sleeping car number 379 to Banská Bystrica will be connected to the back of the train. Přestupujte do spožděného mezistátního vlaku Euronight číslo 477 Metropol společnosti České dráhy směr Budapešť Keleti Pályaudvar, který odjede ze třetího nástupiště. Please change to the delayed international Euronight train 477 Metropol of the company České dráhy to Budapešť Keleti Pályaudvar on platform 3. Na nástupišti číslo 3 ukončete nástup do spožděného mezistátního vlaku Euronight číslo 477 Metropol společnosti České dráhy ve směru Budapešť Keleti Pályaudvar. Pravidelný odjezd ve 23 hodiny 45 minut. Upozorňujeme cestující, že vlak jede odklonem. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on platform 3, please board the delayed international Euronight train 477 Metropol of the company České dráhy to Budapešť Keleti Pályaudvar. Scheduled departure at 11:45 p.m. The train is ready for departure.